jmenuji se Vladimíra Hanusová a právě stojím v Bubeníkových sadech. Proč tady stojím? Tady nedaleko prodávám dům. Pojďte na procházku, podívejte se, jak je tady krásně. Tak například přes tento park budete chodit do města pokaždé, když půjdete pěšky. A nedaleko od domu je také známá kamenná vila. Tak, a teď se mnou počítejte. Za 5 minut jste u Sokolovny a venkovní tělocvičně. A za další 2 minuty jsme u akvacentra. A velká výhoda pro vaše děti. Dům mládeže, kde jsou odpadní kroužky, leží zhruba 500 metrů od domu. Zhruba stejně daleko je ekocentrum Paleta. Nedaleko odsud mají sídlo Junáci. A to nejlepší vidíte za mnou. Děti do téhle míst chodí parkem, ne po silnicích. A to není zdaleka všecko. Touto cestou se dostanete do dalšího parku na Vidici. Vede tady spousta cyklostezek a to nejlepší nakonec. V divadle u Zelený brány jste pěšky od domu za 12 minut. Bydlet v této lokalitě je prostě každodenní procházka parkem. Jo, a ještě něco. Je tady výborná rybí restaurace. Konec povídání, pojďte se podívat do domu. Co říct na závěr? Prostě je tady krásně. Přijďte na prohlídku.